vyhraje Babiš, odvolá vládu dle článku 62. Já říkám, tahle ta vláda musí skončit. Přestaneš žvanit pičoviny. Já bych rád na to zareagoval. Tak už nemil a pápá. Čau, čau, čau. A jak to vypadá na Smíchově? Bude zase sekaná? Pojď, kluku, budeme si hrát, půjdeme na demonstraci. Chápeš, kluku, my potřebujeme vyměnit systém, ale i vládu. Musíme dosáhnout toho, aby byla Česká republika na prvním místě. Čau, čau, čau.